Dobrý den, milí diváci. Na vašich obrazovkách teď můžete sledovat Krajské fórum, pořad, ve kterém hovoříme s nejvyššími představiteli Zlínského kraje. Tentokrát je mým hostem radní pro oblast školství, mládeže a sportu Petr Navrátil. Dobrý den. Dobrý den všem. Pane radní, v médiích se v posledních dnech objevovaly zprávy o tom, že se chystáte jako Zlínský kraj rušit třídy na dvou prestižních zlínských gymnáziích, a to TG Masaryka a Lesní čtvrť. Je to pravda, že opravdu budete rušit třídy právě v těchto dvou školách? Pravda to je, i když se bráním tomu vyjádření rušit. Ruší se něco, co existuje. Když to tady Rada Zlínského kraje 18. listopadu přijala, jako každoročně probírá tento návrh a schvaluje, přijala usnesení, kde schvaluje počet otvíraných tříd v prvním ročníku maturitního studia na všech školách ve Zlínském kraji. Ano, a v rámci tohoto usnesení je bod, kde se říká, že na obou dvou gymnáziích se místo původně plánovaných čtyř tříd, čtyřletého studia, otevřou tři třídy. S tím, a na to se občas zapomíná v té debatě, že počet otvíraných tříd osmletého studia zůstává zachován. Takže skutečně je schválen materiál, kde od, a tady zdůrazňuji, to materiál pro školní rok 14-15, se počítá se snížením počtu otvíraných tříd. Tady jenom podotknu, pan ředitel s tímto záměrem byli seznámeni už 6. listopadu, bylo s nimi diskutováno, bylo to probíráno i na poradě vedení, takže byl to standardní proces, nikoliv nějaké unáhlené nesystémové řešení. A snažil jste se to třeba vysvětlit studentům, co na to dejme tomu i ta odborná veřejnost, a hlavně možná, co je důvodem? Podívejte, partnerem pro odbor školství a kraj jsou ředitelé. Ředitelé mají samozřejmě za povinnost komunikovat se svými zaměstnanci, s pedagogickými pracovníky, se studenty. Nedokážu dohlédnout, jakým způsobem vysvětlili tuto záležitost. Nicméně v minulých dnech jsem měl velké setkání, hodně sledované, se studenty, kteří na základě informací, které dostali, sestavují i petici. Takže měl jsem setkání na půdě sněmu, velkého sněmu Krajského parlamentu dětí a mládeže, kde jsme téměř tříhodinové debatě diskutovali. Diskutovali o vůbec postavení gymnáziích, diskutovali o tomto opatření. Samozřejmě, chápu, studenty přinesli řadu argumentů, proč by to mělo být jinak, proč zrovna u nich a ne jinde. Já jsem se snažil vysvětlit, že odbor školství i Zlínský kraj musí dbát na strukturu vzdělávací nabídky v celém kraji, že ten segment gymnázií právě u těch velkých gymnázií zůstával lety nedotčen, přestože počet žáků, kteří vychází z devátých tříd, v tom jenom pětiletém teď rozpětí poklesl o 27%, a to je velké číslo. Takže já jsem přednesl argumenty, které podle mě některé obavy studentů i vyvrátili, z hlediska snižování počtu pedagogů, z hlediska velkého ekonomického dopadu, z hlediska snižování možné nabídky cizích jazyků, případně šíře seminářů a volitelných předmětů. Takže rozešli jsme se, každý se svým, ale domnívám se, že i ta debata, i mezi samotnými studenty, kde se ozvali studenti z jiných gymnázií, ozvali se studenti, kteří dokonce i to stanovisko kraje podporovali, což bylo pro mě velmi milé překvapení, že se dívali na tu věc z širšího pohledu. Takže určitě ta diskuze se povede dál, ale já tvrdím, že cílem jít pořád po kvalitě, jakože Zlínský kraj má velice kvalitní střední školy, posunout tu kvalitu i směrem k technickým oborům, ke studentům středních průmyslových škol a středních odborných škol, tak aby se zvýšila i kvalita maturantů v těchto školách, že to rozhodnutí je systémové a správné. A samozřejmě takové ty strukturální změny ve školství vyvolávají vždycky nějakou vlnu, dejme tomu nevole, zejména u těch studentů. Možná byste jim mohl osvětlit, vlastně proč se k tomuto vůbec kraj uchyluje, dejme tomu i v jiných školách, a jestli třeba něco podobného chystáte i v jiných zařízeních ve Zlínském kraji. Tak dá se říct, že
ten pokles v těch ostatních segmentech středního odborného školství, tak ten byl vlastně přirozený. Tady došlo v tom celkovém počtu žáků středních škol poklesu o 7600 v průběhu těch 5 let, což je obrovské číslo. A ten zpětný boom, ten už v té plné míře nikdy nenastane. Takže ano, kraj má zapovinnost dbát na kvalitu svého školství, má zapovinnost udržovat i strukturu vzdělávací nabídky v rámci celého kraje. Takže to se snažím vysvětlovat v těch debatách, že i tady možná to, že se to dotklo těch dvou největších gymnázií, tak je opravdu systémové, protože my musíme zachovat tu nabídku vzdělávací i pro žáky, talentované žáky v těch okrajových částech Zlínského kraje. A to někdy studenti nedomýšlí. Milí diváci, zejména o situaci na dvou zlínských gymnáziích jsem si povídala s radním Zlínského kraje panem Petrem Navrátilem. Děkuji. Děkuji a nashledanou. Vám, milí diváci, děkuji za pozornost a budu se těšit na viděnou zase příště.